V roce 1869 v prvním zápase amerického fotbalu se hrálo s kulatým fotbalovým míčem. Špatně se nesl a nedalo se s ním dobře házet. Současný tvar umožňuje lepší držení a obloukové přihrávky, typické pro americký fotbal. Podivně tvarovaný balón má své výhody, než se míč dostane na hřiště, projde rukama spoustě lidí. Na začátku je hovězí useň. Fotbalové míče se tradičně vyrábí z tohoto druhu kůže, protože dlouho vydrží. Dělník s pomocí lisovací formy vyřízne 4 části, tvořící povrch míče. Razítkovací dekorační stroj po té kůži opatří firemním logem. Na míči mohou být umístěny i další značky, záleží na provedení vyráběného modelu. Jednotlivé kousky putují do stroje, který je seřízne na přesně určenou hmotnost. Pro zesílení kůže vystuží šička všechny 4 díly podšívkou z bavlny a vinilu. Poté jsou umístěny do lisu a opatřeny dalšími značkami. Čtveřice bílých pásků vytvoří po spojení kusů 2 bílé pruhy. Ty slouží čistě na parádu, navíc jen u některých modelů míčů. Je čas sešít dvojice spodních a horních dílů. Přesný počet stehů drží výrobce v přísné tajnosti. Lis vytvoří v horním dílu dírku pro ventilek. Poté je opatřen 8 dírkami pro tkaničky, kterými se kůže pevně utáhne kolem nafouknuté duše míče. Aby šička mohla spojit horní a spodní část míče, obrátí je na ruby a sešije jejich okraje. Sešívá kůži zevnitř, aby stehy byly méně vidět. Dělníci poté sáhnou do otvoru mezi dírkami pro tkaničky a obrátí kůži lícem ven. Zároveň dovnitř umístí duši. Je důležité, aby všechny 4 stehy byly vyrovnané. K tomu slouží kolečko s přítlačným válečkem. Na nafouknutém míči se tak netvoří boule po natažení kůže na duši. Po 15 sekundách v páře kůže změkne a dá se s ní snáz pracovat. Vydutý lis sploští švy na koncích. I to přispěje k rovnosti míče po nafouknutí. Je čas obrátit kůži lícem ven. Nejprve je na ruby nasazena na kovovou tyč a poté obrácena správnou stranou ven. Pohyby na tyči se kůže srovná do původního tvaru. Duše se vyrábí z polyuretanu, druhu plastu s vinilovou záplatou pro vystužení v místě s tkaničkami. Poté, co je duše nasoukána do kůže, je odstřižen konec ventilku, aby nepřekážel. Následně se trochu nafoukne, aby byla dost pevná a dala se zašněrovat. Míč je upevněn do svěráku a s pomocí šídla je míčem provléknuta tkanička. Je z vinilu a měří 1,20 m. Klikatí se z jedné strany na druhou, poté je protažena prostředkem a znovu skrze dírky. Pod šněrováním zůstává více než centimetrová mezera, tak akorát, abyste míč mohli pohodlně chytit před chystanou magickou přihrávkou. Poté jsou míče na čas přefouknuty. V ocelových formách si udrží svůj tvar. Po 90 sekundách přebytečný vzduch ujde. Na závěr se testuje, zda míče odpovídají normám. Plně nafouknutý míč nesmí vážit víc než 425 gramů. Na prostředku kolem dokola musí měřit 55 cm a na šířku 71 cm. Díky týmové práci v továrně jsou míče připraveny na výkop.